Vítejte u povídání na dopisy diváků. Dnes máme dotaz. Dobrý den. Přístroj EMS a fascie, bolesti zad, párteček používat. Může to pomoci proti bolesti? Budu vám vděčná za odpověď. Děkuji, vaše stálá posluchačka. Musím říct, že já, jelikož jsem dříve byla velký sportovec, dneska už úplný sportovec nejsem, ale občas si ráda zalezu, občas si ráda zaplavu a používám teď spíše mentální trénink, tak úplně jsem nikdy nepronikla do téhle přístrojové cvičící jednotky, kterou teda podle toho, co jsem si přečetla, tenhle stroj EMS je. Je to přístroj na tvorbu svalů, který vlastně vydává impulzy, vlastně elektrické impulzy do svalové tkáně a tedy zapříčinuje stahy svalů. Na tom základě se samozřejmě tkáň prokrvuje, protože když se hýbete, tak vlastně primárně co se děje, takže se vám vlastně ten sval i prokrvuje. Co se týká fascie, je to vlastně inervace zvenku. To znamená, že vlastně ten centrál tam je vypojen doslova a já jsem bohužel, nebo bohu dík, osteopat s letitou praxí a kraniosakrální terapie jako taková učí nervový systém. To znamená, my učíme nervový systém, aby se lépe hýbal, aby si lépe zapojoval svalové skupiny. A musím říct, že co se týká vlastně nějakého připojení na elektrody, které vám hýbou vždycky s nějakým svalem, mně se to úplně nelíbí, protože já vím, že svalová práce se odehrává na základě svalových řetězců. A právě ten svalový řetězec potom rozhoduje o tom, jak pohyb jako takový a koordinace je činěná. Proto já dneska můžu vidět strhané obličeje lidí, kteří třeba posilují anebo řekněme nechávají se sebou posilovat takovýmhle způsobem, že vlastně i jejich obličeje se můžou naposilovat ty svaly. Takže jako všechno je možné. Určitě v dnešní době prostě rozumíme tomu, jak stimulovat jednotlivé svaly, ale to neznamená, že by nám dokázali ty přístroje stimulovat řetězce. To znamená spolupráci, kterou vykonávají vlastně ty svalové skupiny mezi sebou. Dneska už třeba v tom sportu se ví, že vlastně o tom, jestli vás třeba budou bolet záda nebo nebudou bolet záda po nějaké aktivitě, vlastně tak o tom rozhoduje právě to zřetězení, to proudění, ta schopnost vykonávat pohyb, který je ucelený, je koordinačně velmi vyzrálý a k tomu je potřeba vlastně učit ten nervový systém. A kdo vlastně má špatně zapojený nervový systém, tak tam dochází k té nešikovnosti. Ale pojďme se vrátit k nějaké otázce, jestli se touhle cestou člověk může zbavit bolesti. A doslova já bych tady na tom místě řekla baborať. Protože z mé praxe jasně vyplynulo, je potřeba nejdříve uvolnit fasciální matrix, tedy fasci, která na těch zádech je velmi významná, aby měla proudění a vlastně uvolnila ty svaly k té práci, doslova. My si můžeme potažmo představit, jak ten sval funguje. Můžeme si představit, že máte nějakou páteř a prostě v nějakém místě je tam nějaké fulkrum, nějaké zauzlení, nějaká stažená tkáň. A to měkká tkáň, která doslova se může nazvat fasciální tkání. Když si budeme do důsledků uvědomovat anatomii, tak každé svalové vlákno je v obalu fasciálním. Vlastně snopec těch svalů je také v té kapse toho snopce a potom samozřejmě vlastně od té fascie a od toho proudění v té fasciální síti to prostě nelze
oddělit. Tedy existuje takové pravidlo, které říká, nejdříve je potřeba uvolnit fascii a pak doposilovat ty svaly. Ono to má takovou logiku, kterou já tady hnedka vysvětlím. Představte si, že díky stažení fascie, ke které dochází emočním napětím, dochází nějakou špatnou posturou, špatným hýbáním se s tělem, tak na tom právě základě vlastně vzniká nerovnováha toho stažení. To znamená, že nějaký pytel, doslova, když to přeženu, který máte prostě okolo nějakého svalíku, je hodně stažený, třeba emočním napětím, protože nemáte prostě vyřešeny mezilidské vztahy v rodině nebo kolem sebe. A je to tam prostě tak stažené, že i když budete posilovat a prokrvovat tedy tímto přístrojem tenhle sval, tak jenom vlastně naposilujete disbalanci. Nevím, jestli mě je úplně správně vlastně rozuměno, ale já, když budu posilovat, tak prostě sama nedokážu úplně odhadnout, ve které části ty svaly nekomunikují, ve které části je tam něco špatně, protože bolest jako taková je pouhou výslednicí sil. To znamená, že mě vůbec nemusí ukazovat místo problému, naopak spíše se připomíná místo, které neproudí, kde jsou vlastně ty cesty zúžené, tam vlastně to vůbec o tom nemusíte vědět, ale tam, kde ty látky se naměstnají, že už prostě se nemůžou odvádět, tak většinou to místo bolí. Aby to bylo ještě složitější, tak musíme přiznat, že existují samozřejmě po páteři i významná nervová zakončení, doslova, nebo nervy, na které může třeba tlačit nějaká kost, mohou vysychat plotínky, může tam být vlastně držen i natvrdo ten systém té kosti křížové, která by v každém směru měla mít svoji motilitu a mobilitu. To znamená, kost křížová by jako ostatní kosti doslova měla plout v těch měkkých tkáních. A pokud se tak neděje, tak se de facto ze všech obratlů stávají jakási kladívka, která při pohybu nám velmi nevhodně působí právě na plotínky. Takže vidíte, že aby ten problém, byť se zdá jednoduchý jako bolest páteře nebo na páteři nebo zad, tak vlastně může to být několik věcí dohromady a právě možná v tom je to hodně složité. Nicméně mě vždycky udivovalo na začátku mé praxe, když jsem tady pak po mnoho let, řekněme, ke mně docházela paní, která měla špatnou inervaci svalů, měla to na základě vlastně genové zátěže z rodiny. A už jsem se tady několikrát o tom zmínila, že vlastně jí doslova nešly vycvičit svaly. Když máte ty dráty prostě slabé, když to řeknu hodně jednoduše, tak prostě ty svaly se nevytvoří. Nevytvoří se svaly, které byste úplně potřebovali a vlastně tahle nemoc postupuje životem a většinou těm lidem se uhne hlava na stranu a pak prostě přestane fungovat nějaký sval, buď srdeční nebo plíce, nebo prostě nějakým způsobem. Potom je to vlastně tak degenerativní, že to vede a může vést skutečně v tom pozdějším věku až vlastně ke smrti. No nicméně mě tam udivovala jedna neuvěřitelná věc, že když jste viděli, že vlastně ta páteř není držena žádnými svaly, tak ona nebolela. Jak je tohle možné, jo? Takže vlastně z těch pozorování vlastně toho, že ty svaly skutečně nejsou tím podstatným, co by mělo, řekněme, být jako příčina. Ta příčina skutečně leží někde úplně jinde a to v přílišné nekluznosti, adhezi, přilnavosti té fascie, která nedokáže volně proudit. Proto já vždycky říkám, že možná v těchto stavech je mnohem lepší klepat, skákat, masírovat, dojít si na nějakou osteopatickou vlastně léčbu, kde bude uvolněna vlastně ta fascie jako taková. Takže jako těch možností je tam de facto vícero a pak přistoupit až vlastně k tomu docvičení těch svalů je vlastně velmi vhodné, nebo je to mnohem vhodnější, než to udělat obráceně. Prostě když máte
to stáhnuté, tak to začít posilovat. Ten sval se pak namáhá i proti té povázce, která ho obklopuje, což není úplně prostě vhodné. Naopak vlastně to nevede k tomu, že by se nám mělo to místo doposilovat správně. Doslova, bude to jako taková rostlina, která se snaží růst přes ten beton. Takže já bych to vůbec nedoporučovala. Myslím si, že máme spoustu jiných metod, jak rozhýbat vlastně, řekněme, tu páteř jako takovou, protože my si dneska moc neuvědomujeme, že zrovna ta páteř je takové zařízení, které je neuvěřitelně pohyblivé a že my vlastně se v tom životě díky sedavému způsobu života a díky tomu, že máme emoční napětí téměř všude, kam přijdeme, nebo je na nás vynakládán možná větší stres, nebo sami si způsobujeme něčím, co nedokážeme úplně my změnit, tak si vytváříme opravdu to zabetonování, řekněme, té fascie kolem toho úplně nejdůležitějšího, co je. A aby, říkám, to bylo ještě složitější, tak co v páteři nebo vůbec v bolestech zahraje významnou roli, je durální vak. Tedy jakási hadice, doslova, která je o šířce vašeho palce, takže teď, když se podíváte na svůj palec a řeknete si, tohle mě prochází páteří, je to vlastně snůška nervů, které pak vedou do vnitřních orgánů a právě jsou drženy nebo vedeny spíše, lépe řečeno bychom řekli, v durálním vaku. A ten vak je de facto fascie, nebo de facto je to plena míšní, která tam je jako vak a vlastně tekutina, která pulzuje, tak jde tímhle vakem. A my třeba v té kraniosakrální terapii máme jednu techniku, která právě ten durální vak uvolňuje. A nám z toho prostě za ty leta vytanulo naprosto jasné poznání, že právě když je ten střed těla toho člověka stažený, tedy ten durální vak je prostě stažený, tak je to jako gumička, která by stahovala vevnitř ty korálky prostě těch obratlů k sobě. Takže aby to prostě ta pravda o té páteři prostě byla viděna pravdivě, tak je potřeba si tyhle všechny vlastně argumenty, co tam vchází do té hry, o té bolesti vlastně těch zad do hry prostě říct. Takže rozvolnění fascie poklepem je jakousi mobilizací, tedy lepším douspořádáním té tkáně. Ono to funguje. Ty poklepové masáže si můžeme dělat sami nebo s partnerem nebo s někým, prostě klepat na to místo, skákat, nějakým způsobem uvolňovat to tělo, aby vlastně to tekutinové tělo jako takové mnohem lépe proudilo, aby se přelévalo, aby prostě jsme mohli vlastně mít tamto dobré proudění. Ono se vždycky ještě říká, že vlastně to prokrvení, to proproudění tam může donést vlastně i nějaká velmi dobrá mast. Je to pravda, která některým lidem zabírá, mě třeba zabírá Traumel, aby mi uvolnil, což je mast z lékárny, aby mě uvolnil nějaké neproudění, které nedokážu úplně rozklepat, kde je tam nějaké to trauma z minula, přece jenom sama jsem absolvovala velmi vlastně velké zranění, by se dalo říct, velké trauma toho těla, takže trošičku vím, jak vlastně ty tkáně i na sobě, mám to prostě oskoušené, jak neuvěřitelně jako nepříjemné je, když prostě nějak hodně nějaká část toho těla prostě bolí. Takže jsem těch strategií vlastně si ověřila hodně a právě musím říct z mé zkušenosti, berte to jako prostě takovou mojí úvahu nad tím, jak ty věci na těch zádech jsou, tak vlastně ty záda jsou až jako důsledkem. Není to nikdy příčina. Třeba my jako kraniosakrální terapeuté říkáme jak nahoře, tak dole. Ty záda je potřeba se podívat na celkové držení těla, na celkový skelet. Prostě tohle je zrovna věc, která je velmi vlastně složitá v tom odhalit ty příčiny. A asi nedávno jste zaregistrovali, že se třeba příčina hledala i v té klembě té nohy, v tom postavení těch kolen. Ono prostě tam může být tolik věcí od opravdu utemované, natvrdo nefungující kosti křížové, která by měla mít velmi významný pohyb vlastně.
to hraje velkou roli vlastně v tom zdraví páteře nebo zad jako celku a vlastně brát to tak, že my se potřebujeme uvolnit a pak můžeme doposilovat. To bych řekla jako to gro, vlastně, co byste si odsaď měli odnést. A někdo se dokáže uvolnit při masáži, někdo se prostě potřebuje tu pomoc, už mu relaxace nestačí, meditace na uvolnění těla nestačí, je potřeba, aby vyhledal nějakou odbornou pomoc. Takže já bych tady viděla prostě rozklíčování toho, co tam bolí, jestli tam nejsou nějaké nárůstky na páteři, které by nevhodně tlačily na nějaký nerv, sledovat, po čem se vám uleví, jestli je to teplo nebo chlad, to zase nám významně něco říká o tom, jestli to místo je v zánětu nebo není v zánětu, protože to jsou všechno vlastně věci, které já tady jako osteopat jsem s lidmi vlastně 20 let zjišťovala a hledala s nimi ty příčiny. Právě proto vlastně, jak se, řekněme, to tělo chová a je hodně těžké něco jakoby odhadnout od stolu. Prostě někdy je potřeba se skutečně na to tělo, na tu posturu podívat a ta biomechanika prostě se vám ukáže před tím zrcadlem. Postavení pánve, postavení kolen, prostě rotace těla. To všechno je obrovsky jako důležitá věc, která by se neměla opomíjet. Ono nejde skutečně jenom o to jedno místo, které bolí, ale vlastně je to vždycky součást toho celku. A my se někdy i potkáváme s tím, že třeba těm lidem chybí úplně obyčejné věci, jako třeba voda, dozdrojovat ty tkáně vodou a dobrým kolagenem a najednou to přestane bolet. Nebo moji maminku nějakou dobu, myslím, že to bylo skoro rok, trápila plantární fascie, což je fascie dole vlastně na klembě nohy. Upíná se prostě ještě významně vlastně do té paty, do té patní kosti, doslova někdy bolí ta patní kost a jediné, co jí pomohlo, byla gelová vložka do bot. Takže někdy jako pro mě třeba jsou ty výsledky toho, co zrovna těm lidem pomůže nebo pomohlo, úplně fascinující, že skutečně ta fascie reaguje na to, jak s ní zacházíme. A vlastně my bychom se měli doslova postavit před to zrcadlo a prostě podívat se na sebe, podívat se na tu posturu, jestli někde nemám hnutá ramena, ty lopaty pánevní, prostě podívat se na to, v jakém stavu mám tu kost křížovou a zase vím, že všichni nejste odborníky, takže zajít si skutečně na nějaké osteopatické prostě ošetření, kde osteo, tedy kost, vám někdo koukne na to, jak to tělo to má, jak by se to dalo řešit, co teda dělat a povolí vám de facto už za jedno ošetření myofasciálně, anebo vy sami zase z mých videí si můžete krásně naučit myofasciální uvolnění vlastně těch fascí, tedy toho fasciálního metrixu. Je to velmi účinné, nebo prostě nějak se zaposlouchat do svého života a uvědomit si, kde je na mě vynakládán velký tlak, vlastně kde se mi stahuje to tělo a prostě řešit ty věci, protože my je někdy opravdu opomíjíme, myslíme si, že to tělo musí s námi přežít všechno, ale bohužel v těch fascích se potom všechno násobí, ty fascie jako cesty se stahují a přilepují a tam potom vzniká skutečně ta adheze jako taková a ta prostě potom nedovolí, aby se látky vlastně dostávaly ke své detoxikaci, ono to pak tam začne mít třeba i nějaký zánět a je prostě potom z toho bolest a problém. Takže je hodně důležité vlastně rozklíčovat ty individuální věci vlastně nebo okolnosti, za kterých vlastně se mi i ta bolest děje. Co jsem se už naučila vlastně je prostě neztrácejte naději. Nestrácejte naději, to září je taky takové dobré docela k tomu, aby jsme nacházeli ty řešení. Doslova všechny podmínky se sehrávají pro to, aby jsme, když začneme zkoumat to naše tělo, tak prostě máme naději vyřešit tyhle věci, ale musíme se k tomu prostě postavit opravdově. Nečekat, že tam bude něco samospásného. My totiž možná někdy přeceňujeme jednu metodu, kdy si myslíme, že
prostě nás vyléčí tohle, nebo tenhle přístroj, nebo takhle to bude dobrý, ale vlastně neřešíme ty příčiny. A oni ty vlastně následky se potom jenom vlastně na chvíli utlumí, ale pak za chvíli tam vyvstanou znova. Proto, co já vlastně doporučuji, vždycky hledejte dostačující podmínky ke vzniku bolesti. To je ten důvod. A ty pomaličku rozklíčovávejte a vlastně přijde chvíle, kdy to bolet přestane. A takhle vlastně ty věci jsou, my když neodhalíme ty příčiny, tak prostě ty následky tam budou, jenom je budeme posouvat vlastně časem do jiného časoprostoru. Ale mějte naději, že prostě všechno to tělo je moudré, takže doslova tou bolestí něco říká, buď říká zpomal, nebo vyřeš si nějaké věci, nebo vám říká hodně mě ten stres poškozuje. Prostě je to taková kontrolka rozsvícená, nebo vám říká třeba měl by ses víc hýbat, nebo víc by ses měla hýbat. Jo? Takže trošku zkuste poslouchat to tělo, protože neexistují samospásná řešení a většinou se musí skutečně douspořádat ty dostačující podmínky k tomu, aby to přestalo bolet, protože vy jste vytvořili dostačující podmínky k tomu, aby to bolelo. Takže přeju brzké uzdravení, vyléčení a pochopení vlastně toho, proč ta bolest vzniká. Doufám, že jsem nějakým způsobem vám posloužila, že asi jenom na posilováním svalů vlastně se úplně nic moc v té fasciální síti nezmění.